Děkuji. Improvizovaně nainstaloval. Já nemůžu, ježišmarja, hele, Gouka. No vidíte to. Ty je chucený takovým tím velkoformátovým přístrojem, takovou harmonizou. Na velký formát. Moc pěkně. Dvojí půvat. Kolik, že tam nebylo zábradu? Tady. Tam je to patokazí, to je moc ano. Kerám. Hele, to je moc upravená. Teď je to v pořádku. Já to dotěkuju. Paní jde vpravo. Já znám akorát dětaru. A jezdíš, je ta vaše, pak je paní. Pak je s tím žebříkem, ano, to je ta vedle tý zelený. A ještě myslím, že tamhle ta, a úplně na kraji je ta důpatrová. A pak dáme ta tady úplně opuštěná, tam asi nikdo už nebyl. A tohle to mi připomíná hrozně jednu fotku z mládí. Moc pěkný dobrázky, počkej. Tak já ještě bouknu do to víno. Kuku, já nemůžu takový. Začít. Alkohol se musí likvidovat. To je pravda, ale já beru prášky na to. Na tlak? Ne, já jsem po operaci mozku. Aha, tak to jste frajerka, že? To vy říkáte, že mám tým. Já jsem ještě chci napsat, kolikrát která z těch chatek byla vykradená. By vám nestačil bokraj. Tak ať vám to vyjde, ta je opravdu pěkná. Opravdu ta se vám udařila. Takže tohle to je vaši chaloupka. Tak když je to před sebe, no. A vy jsme s tím tak. Chytrý, ne? Tak. No to bych tam byl čert, abyste nedostal ten zápočet. Že jo.